Takže dobrý den, zdravím vás. Dneska bychom měli mít 19. dubna. Je teď po 5. hodině už, jo. Přijel jsem pozdě. A jenom kouknu. Ve včelině je 8 stupňů. A já se jdu jenom podívat do jedních, jo. Nadzved jsem si tady vždycky jenom malinko horní nástavek, ty včelstva, co mám nad dvěma nástavkama, tak jsem je nadzved, je tam plno včel. Já se jdu podívat, kolik tady ty nejsilnější, ty mám na třech bednech, kolik mají zásob, jo, protože už jsem v nich dlouho nebyl. Naposled možné na videu, co tam je, to se když tak ještě kouknu, kdy jsem natáčel, a můžeme se do toho pustit. Jinak od té doby jsem jim žádný těsto nedával. A právě začínám přemýšlet, že s nima budu něco dělat, protože tady začaly kvést, já nevím, jestli jsou to nějaký blumy, nebo ty švestka, nebo nevím, fakt nevím, něco tady kvete okolo cest. No, začíná mít poupata taky trnka a třešeň. Tak to je plný zásob tady. Tady budu mít problém ne s nedostatkem, ale s dostatkem. To si budu vybírat a dávat oddělkům, no. Protože jim to tady nemůžu nechat medníky. No, ale abych to dopověděl, tak jsem chtěl už přemýšlet, co budu dělat, jak budu postupovat s medníkem. Tak tady už je plot. Tady už je plot. Tak tady taky z obou stran. Ale pěkně to vybrali, pěkně to vybrali. No, to je starý. Jo, mají zakladenou trubčinu tadyhle po krajích. Tady zase, abyste viděli, krásný plot, krásný. Jo, z obou stran. Tady to mají prostavěný, koukám. Protože tohle je bedna novější a já pod tím mám ještě, co jsem si dělal, dva úly před 3 rokama a tam je ta mezera větší, jo, tak tam mezi těma rámkama mají větší mezeru. Tak tady další nádherná deska, to je 90% zaplodovaný, tadyhle takhle to je všechno vybraný, jo. Určitě bude plodovat i v tom nástavku pod tím. Jo, protože to je od spoda nahoru. To nevím, jestli toho není už vajíčko, ale to snad ne. Jo, z obou stran. Skřívaný, tady na ten jsem se díval, jo. Tak a tady ještě plot je. Jo, pěkně zaplodovaný. To je panenský, že jo. A, nebo panenský, takové světlé jsou už. Co by bylo dobré do medníku, ale do medníku ji nedám. Nechám jí v plodišti. Jo, tak tady už plot není. Jo, já mají tady takhle vybráno. Nekouknu, jestli tady v té trubčině něco. Jo, tak trubčina je za kladené.
Tady ne, tady už není. Ale tak je to druhý rámek, že jo. Takže první z půlky, takže 1,5, 2,5, 3,5, 4,5, 4,5 a tady je trošku, takže necelých pět rámků s plodem. 4,5 budeme brát. Čistě. Od kraje ke kraji. No tady ta mezera je trošku menší. Teď jsem tady jedno dostal, samý zmáčk. Tak a podíváme se do toho spodního. A to je spíš jenom tak ze zvědavosti, jo. Já nebudu lézt do všech, ale abyste taky, vy jste taky zvědaví, jo. Já se jenom podívám, jak to je vidět. Je to vidět pěkně. Tak, a jdem od začátku. Tady, to si pamatuju, to jsem tam dával jenom tak, že jsem ji tam dal. Jo, tady pěkně vidět, jak jsem roztrh trubčinu. Jo, tady je trošku... Možné, že už něco přinesi. Ono teďka bylo trošku chladno, jo, ale... Já bych se nebál říct, že už něco málo, ne, nějaký kvanta nosí. Tak, tady už jsou vajíčka. Na kusu, jinak to je úplně suchý. Tak, nahoře jich bylo necelých pět. Takže, pět. Tak to je nádhera. To je 6. Sedm. Sedm. Sedm a půl. A jestli bude tady, tak tady jsou v celém jsou vajíčka, takže 8. Tak a tady už je pil, trošku pilu, no, ale tam jestli jsou pár vajíček, ale pěkně to vybrali, bude z toho pěkný medník. Takže ještě popřemýšlím, kdy. Ale tyhle ty, ještě po tím je jeden nástavek. Jo. Ten bude prázdnej, tam nebudou zásoby, ten bude suchej. Sakra. Smeteme včeličky. No a můžeme přikrýt. A ještě vám povím něco z druhé strany, ať to nemáme z obou stran volepený. Dejte, smeteme. Tak, já jsem teď musel odběhnout na chvíli, nevím, kde jsem úplně skončil, ale teď úplně nevím zase, kolik toho plodu tam měli, jestli 8, to každopádně už jsem říkal,
Jo, takže za, dejme tomu, těch 14 dnů 3 neděle, když se to celý vylíhne, tak jeden ten rámek by měl teoreticky obsednout další dva rámky, jo, nebo dvě uličky. Takže to znamená, že to je zase oné stavek víc, jo, ale dejme tomu, protože tady, kdyby byly dva plný nástavky, jo, tak ten třetí ještě furt mají. Ten třetí by mě ještě teoreticky furt měli mít. Ale co já udělám? Tady v tomhle nástavku mají zásoby, zásoby, tady mají plot. Jo? Myslím si, že si ty dva krajní se zásobama vemu jako pryč a nechám si je pro oddělky. Protože to samozřejmě budu potřebovat a nemyslím si, že by je nutně potřebovali, mají jich tady podle mě dost. Uvidíme, jak se to bude všechno vyvíjet, může přijít špatný počasí zase, může tohle počasí trvat díl, to studený. Ale mělo by jim to stačit, to, co mají na těch sedmi rámcích. Jo? No a uvidím, možná jim sem dám takhle třeba přepéšku, jo? A ten jeden zásobní jim dám dozadu. Ale tenhle nástavek dám na dno. Protože ještě není takový teplo, tak si musím udělat buď ze salolitu, nebo mám tu, jak se to jmenuje, ten karton plast. Tak si z toho udělat ty podložky a dát jim to, aby jim tam nefoukalo, protože tady mají na konci rámku plot a kdybych jim to dal dolů, tak si myslím, že by ne, že by ho že by se zachladil, oni by se prověsili, ale museli by se o něj starat zase víc. Takhle tou podložkou bych jim měl pomoct. Jo? Ještě uvidím, jak jestli to budu dělat z kartonplastu nebo ze sololitu. No a dám jim ho dolů, musím najít matku. Jo? To je ten největší problém, musím v těch dvou nástavcích vždycky najít matku a hodit ji dolů. Mně se to nechce všechno voklepávat, ale půjdu na běžnou kontrolu nebo na kontrolu tohodle nástavku, dám si první, jo, půjdu se podívat, kolik mají plodu. A když uvidím matku, tak si ji chytím, dám si ji do klícky, nebo do té výchytky. No, tenhle nástavek dám dolů, matku hodím dolů a ten spodní dám na mřížku. Takže bude jeden nástavek s plodem, se zásobama, pak bude mřížka a potom hodím ten prázdnej, ve kterým nejsou zásoby, mají tam plod, ale nejsou zásoby. To už bude jakoby medník. No a nad to dám další medník, protože tady mají tři, tak budou na mřížku dva. No a tam už budou moct nosit nektar. Nemyslím si, že by měli přenášet zásoby, jo. Nejsem si tak jistý. Myslím si, že když jim je neporuším, ty zásoby, že je nebudou nosit ještě dál, než je mají. Mají u sebe, tak je budou podle mě spotřebovávat. Jo, to jsou vždycky, netuším, nějak jsem to neskoumal, to by bylo jedině dát váhu, jo, a mít ji takhle týden na váze, a jestli přibylo nebo nepřibylo, jo, takhle já to prostě neodhadnu, nevím, nemám to jak zjistit. No a potom už budu jenom čekat na dobrou snužku, když budou hlásit nějaký špatný počasí, tak jim když tak můžu do plodiště nebo někam dát těsto, jo, to už je takový individy. No tak, když budete mít nějaký dotaz nebo připomínku, budu rád, když ji napíšete do komentáře a mějte se, naschle.